Láďa Carkov přišel k nám z Ukrajiny a zanedlouho tady oslaví krásné 33. Další raketu postaví na jejich počest, první kosmickou udělí, má na to dobrou pověst, když snad s ním někdy trošku nedobře splín si hádá, pomůžou mu svými tóny, beat a bass kytara, má rád svůj řád a klid a svou ženu Naďu. Synek Míša kreslí raketě pár kamarádů. Přejí přítel Jan Hrouda a Vláďovi blízcí.